dobrý, no. Aha. Už tady jsou tím pádem schody, když... Už tady jsou schody. Update, už jsme doma po večeři, jako je 10:30 a šli jsme tam v 7. Dobrý, hodina cesta tam, takže nějaký 2,5 hodiny jsme tam prostě seděli v klidu, že jo. Dali jsme si, já jsem si dal, jak jste viděli, kuřecí šašlík, neboli špíz. Dal jsem si k tomu ještě iced tea a vodu a tím jsem to ukončil. A pak jsme vlastně ještě měli desert vanilkovou zmrzlinu. Tady, prosím vás, vám dávají zdarma deserty a předkrmy kašlou na nějaký prachy. I když teda magnetky tady mají za 3 eura. No, tohle, ty prostě suvenýry jsou trošku dražší. Akorát fakt najdete hodně obchodů, kde třeba magnetku máte za euro. Tak jako za 25, u nás to je za nějakých 35, 40, jo? Ale furt jako 75 za magnetku a ještě byly hnusný. To bylo fakt hnusný. A ještě jsem koukal, že tu vlaječku, jak mám doma Českou republiku vlajku, tak oni mají úplně stejnou řeckou a my jsme to koupili za nějakých 60 nebo 75 korun. Ale tady to stálo za 50, což jsem se celkem divil, ale proč ne, byl to jediný obchod, kde měli takovýhle vlaječky. No jo, já vám dám zase dobrou noc, já se... Teď jenom vyčistím zuby, ještě se třeba něco kouknu a půjdu spát. Každopádně jsem si zapnul klimatizaci, protože tady už trošku bylo vedro. A nedokážu prostě spát v teplu. No, prostě tady bylo teplo. Takže jestli tady v noci bude zima, tak si to vypnu. Pardon, tak si to vypnu a to. Každopádně zítra někam nejdem, maximálně třeba nakoupit, ale měli bychom být na pokoji nebo u moře a v bazénu, což uteče, neříkám, že ne. A pak zase večer půjdeme třeba někam na večeři. Tak jo, já vám zase tam dobrou noc a zatím... Tak jo lidi, dobrou noc a pozorujte si mrtíčky, pokud se vám video líbilo, dejte tomu like, hoďte odběr se zvečkem. Ať tady máme brzo 250 followerů a doufejme, že do 250 followerů nebo odběratelů už konečně vydám těch 50 otázek na mě. Teď jich tam mám 23, myslím, doma. Tak jo, ještě napište komentář, třeba jestli jste letos byl někde u moře, já jo, aspoň jednou. Ne, dvakrát. Příští rok i s Áďou a bude to dost nabitý. Opět uvidíte denní vlogy plus ještě nějaký ty vlogy jako velký. A už jsem objednal i premiéru, kdy bude to obří video, kde budou ty 2 nebo 3 vlogy dohromady. A jo, těšte se na to. Budou to teda ty Jetřichovice, Rakousko, Jetřichovice a Tajta Kréta. Tohle všechno uvidíte na nás a bude to nádherně sestříhaný, protože ten vlog už sám o sobě bude. Maximálně tam přidám 2. a 3. dovolená a to bude tak všechno a udělám z toho takový hodinu a půl, to rozhodně, každý video bude mít tak půl hodiny. Tak jo, dobrou noc, já jsem vám jenom tady řekl plány, ještě sdílejte to video a pozdravujte si mozíčky. Zítra zvolám aspoň kýskovi. Tak dobrou noc.